Já ho nenahraju na takovou záležitost. Já zase jako když dělám píčoviny, tak se nemůžu za ně úplně No. On jde ke hřbitovu, stopro, podle mě. Si jede vychutnat to S-ko. Tam to bude luxus. Právej blink. Jo. Taky bych bral za dohraba na zimu, ty. Stačilo počkat. Úplně. Ty král. Dobrý. Škodovka ta je víc na píču. Jak má těžkou prdel, tak tě to víc vynáší. Žigula, ty vole. Trochu Žigula, to? Ale do kufru kovadlínu nebo pytel cementu ochlem by šel jak svině. 2 pytle brambor by stačilo. Neboj, ten látor to nenarvu, bych ti neudělal. Serně to, že mi udělá, mě to do kurců nahoru nejde. S tím předohrabem. To dokážu taky. Se ne tak spontánně jako za dohrab. To je čura. Jo, když taky dá tak pořádně, ne, asi jaký jsem to dostal. Tak tohle nedám, vole, to se na mě nezlob. Ale tohle jako nemám šáňu. Tu píču, vole, bílou. To mě vyserlo. Ty už ho jedete.